Já se teď musím soustředit, abych nepokazil to jméno. Dámy a pánové, naším dalším hostem je Patrice Avonseba Baba Musach. Dobrý večer, já si dobrý dovolím večer. Impertinentní otázku. Jak vám mám správně oslovovat? Pane Musachu, nebo Patrici, nebo pane Avonsebo, nebo Babo? Prvé u nás se neskloňuje, tak je to Musa, ale Musa. Správně Patrice. Patrice. Patrice, křestní jméno. Křestní jméno je Patrice. Patrice. No a Musach je jako příjmení? Musa je jméno dědečkovi a baba je jméno otcovi, tak oni to spojili a udělali z toho příjmení. Aha, no a tak kdybych vám říkal příjmením, tak bych říkal pane Musa. Baba Musa. Baba Musa. Přesně tak. No tak to mě bude bavit. No a teďko bych měl říct asi stručně, že žijete 15 let asi, že jo? 15 let, ano. V České republice. Kam jste přišel z Ghany, když jste původně měl jít do Ruska, tam to nějak nevyšlo, tak jste zůstal tady. A dneska vaše pracovní pozice, tu řekněte vy schválně, jestli řeknete. Já jsem gynekolog a porodník v UPMD, Ústav pro péči o matku a dítě v Podolí. V Podolí. Přesně tak. A jako vedoucí lékař z gynekologické ambulance. Vedoucí lékař. Teď mě napadlo, když řeknu pane baba, tak mám říct pane babo nebo pane baba Musa? No, baba zní takový ženský, tak baba no. Musa, aby to bylo správně. Baba Musa dohromady. Bo dohromady. Pane baba Musa. Přesně tak. Jo, a možná bych říkal Patric. A česky Patric blízko Patrik? Je to to samé, ale to Patric francouzský a Patrik anglický. No tak, ale můžu říkat Patriku. No. To se vám nelíbí, jo. Tak, jste vybíravej takovéhle. Dobře, baba Musa, jak si přejete? Jak si by to rikinál, no. Nechápu, no. Ale tak, prosím vás, vy jste se sem dostal z Ghany. Přesně tak. Na stipendium. Ano. A to bylo určené, že tady budete studovat medicínu? Ne, já jsem původně měl studovat farmacii. Farmacii, jo. Ale na jazykové škole, tak paní učitelka říkala, že tak patří se. Dnes jsi nejhorší student, tak můžete studovat i medicínu. Jo. No. Tak zakázala mě přihlásit na farmacie, tak musel jsem jít na medicínu. Na medicínu? Mm. Takže jste vystudoval v Česku medicínu? Ano, přesně tak, na Karlově univerzitě v Praze. Prosím vás, a vy jste teda musel oznámit domů, že se tady zdržíte, že jo? No, tak už nemám... To jim říct, no. Protože já jsem říkal, že musím dodělat atestace a jo, pořád to mám za sebou a to už nemám důvod, no. Tak, a, jo. Tak teďko jim říkám, že no, přijdu, no. Už je to 15 let. Už je to 15 let. No ale na co říkali tomu oboru, který, vy jste si vybral jaký obor, teda porodnictví a gynekologie? Přesně tak. Jo. No a co tomu říkali třeba doma? No, Gáně. Maminka nemohla tomu věřit, protože já jsem byl hodně stydlivý. Jo. Já jsem nemohl mluvit s holkama, no, ani držet holku. No, tak tohle je právě šance, jak se k holkám dostat. No, ale prasovně, no. No, já vím. Já vím, no, že to chápu, že bych si řekl, tak když ne jinak, tak třeba tak. No, ale tak maminka to nemohla pochopit a tatínek? Tatínek, no, on říkal, že za mladý, on byl takové, no, vždycky chodil za ženskýma, tak on není úplně překvapený, ale... Jo, nebyl, jo. A maminka taky byla z toho překvapená, protože já jsem chtěl původně stát knězem. Jste jak... chtěl. No. A vlítli vám do toho ženský, nebo...
Jo. No. A jak dlouho jste chtěl být knězem? Já taky chtěl být knězem asi týden. Asi... Do 16 let. Do 16 let, jo, no, opravdu. Přesně tak, no. No a tak... proto jsem hodil do katolické střední školy, no. No ale měli bychom říct, to je důležitá věc. Pan Baba Musa dostal cenu, jak tomu říkají, anděl... Anděl mezi zdravotníky. Anděl mezi zdravotníky za minulý rok. Že když jste anděl, proti faráři, hele. No, konečně jsem splnil můj sen, no, no. Jinou cestu, sice. Jinou cestou, ale jste... No, ale tak to je význačná cena, že jo, kterou denominujou všechny ty zdravotnické zařízení někoho ze svého týmu. A pak se to posoudí a vlastně, jak jsem koukal, tak je to cena za co? Za první místo jsem vyhrál půjčený auto na rok. Ne, ale za co je ta jo, cena? No, pardon. Já myslím, no. Teď to vypadalo, že jste půjčil auto no. Nemocnici jako, a za to vám dali anděla roku. Hele. Ne, přesně za co nevím, možná kvůli tomu, že jsme hodně pracovali v období pandemie covidu. No ale ona to má nějaký statut, za co se to udělí, je to obětavost nebo... No, já ne, to... Ne. Máme to jedno, vy jste to vyhrál a o toho. Já jsem k tomu přišel jako slepý k hoslím, no. Už umíte, no. Jste dobrý, už umíte tyhle ty hříčky, no. Ale... Vy vlastně do toho Podolí jste přišel přes několik nemocnic, že jo? Ano. Mariánský Lázně jste... Ne, a Stod u Plzně. Stod u Plzně. A jsem byl i v Rakovníku. V Rakovníku. V Táboře. A teďko jako Pražák v Praze. Praze, no. Konečně Pražák. No, a do toho jsem koukal, že rád hrajete fotbal, že jo? Ano, přesně to je, tak. To je vaše hobby. Říkají, že prej jste dobrý na balónu, ale promarňujete šance prej. Bohužel ta branka je na mě moc velká, tak... Jo. No, ale máte nějaký odhad, kolik jste už tak porodil dětí? A vždycky říkám minimálně 1000 porodů mám za sebe, ano. No, tak to už jste dneska zkušený porodník. Dá se říct. Dá se říct. Tak vy musíte působit jako zvláštní postava, protože je to asi pro ně nezvyklý, když přijdou do porodnice a teď vy se tam třeba objevíte jako doktor, že jo? Tak máte s tím nějakou zkušenost, jako, nebo vznikají tam nějaké překvapení z toho? No, ano, většinou oni jsou překvapení. Občas někdo si myslím, že tam uklízím, jo? Jo. A jednou jsem takhle měl pacientku, tak v noci, tak jsem přišel k ní a ona říkala, že ne, já potřebuji doktora. A já jsem říkal, ale já jsem doktor, ne, já potřebuji doktora, a opravdu já jsem doktor, ani nejsem student. A ona mě takhle kouká, no tak jo, tak. Neměla na výběr, tak. Neměla jsem... na výběr, ale vy jste musel se učit česky, že jo? Ano. To musíte jako tíha, ne? To je těžký. Ano, je to těžký do dneska, no. Do dneška. Těžko ani se nesnažím nějak skloňovat, protože mě to... To nemá cenu. No, přesně tak. Ten výsledek neodpovídá té dřině. No, je to tak. To se domluvíte tak jako bez skloňování. A druhá věc je, ale tak musel se s tím i v průběhu těch let taky potíže, ne, když... Jak dlouho jste chodil do té školy na 9 měsíců. 9 měsíců a pak vás vypustili jaksi... No, do vody, no. Do vody. No to muselo být pěkný, po 9 měsících, jako s češtinou. No, tak první den ve škole já jsem stíhal jenom dobrý den a naschledano. Jo. No to chápu, to chápu. A pak já si pamatuju v Mariánských Lázních, já jsem byl, dá se říct, na rande s holkou, takovou pěkná holka. A tak my jsme popovídali, já jsem jestli neuměl dobře česky, tak jsem říkal, Deniso,
vy jste opravdu kráva. Jo. A naštěstí ona byla taková trpělivá, no. Jo. Ona... Jinak bych inkasoval facku, no. A tak ona se ptala v angličtině, to chci říct, já říkám, you are very beautiful. A jo, že jsem krásná. Tak... Tam je malinko to slovo jiný. No, no. Tak pro nás to všechno vypadalo stejně, no. No ne, ale s tím musela být řada problémů, že člověk použil špatný slovo nebo něco, že jo? Je to tak, na koleji taky, jo. Já jsem bydlel na Hvězdě. Tak jedno, nevím, já si omluvám se za tady, to bude trošku zprostě. Tak jo, můžu... na to jdeme, no. No. Jako gynekolog si můžu dovolit. A... Jo. A já jsem šel půjčit klíč a tak jsem šel na vrátnice, jsem pozdravil pana vrátníka, dobrý den, kolego, to byste potřeboval, já můžu si půjčit klíče o šukárny. On se na mě koukal divně. A kolego, jak dlouho tam budete? A já jsem říkal, minimálně 3 hodiny. Tak, on pak opravdu viděl. No, jsi mladý, jsi černý, můžete tam být i celý den. A mimochodem, já jsem chtěl půjčit tam klíče od sušárny. Sušárny, no, přesně no. Tak. No to, do dneska mi to dělá problém, vidíte to. No a teďko teda, když jste říkal, že už se cítíte na to, že byste si případně našel trvalou partnerku. Ano. Co jsou takové důležité věci, kromě toho, že to musí být modrooká blondýna, to je jasné. Jo, jo, jo. Ale co je tak pro vás důležitý ještě z hlediska té ženy, co potřebujete, aby to, aby vás zajímala, jako kromě toho, že je pěkná, blond, modrok. No, říká se to, že láska prochází žaludkem. Žaludkem. Musí umět vařit. Základ. No. Počkejte, ale chcete českou kuchyni nebo africkou? A pokud bude česká, tak musí umět uvařit alespoň svíčkovou a knedlíky. Jo? No, to... A to využijete rád? Přesně tak. Bramborový knedlíky, pečenou husu a červené zely. Máte nějaké ještě požadavky třeba trošku jiný, než je v Česku zvykem třeba na zařízení domácnosti nebo tak? Něco, co potřebujete pro sebe jako? No, tak musí být trošku inteligentní. Ona musí být inteligentní. No, alespoň trošku, abychom mohli bavit doma. No, no, abyste se nebavili jenom, když se poznáváte. Přesně tak. Musí být pořádná holka, že pořádná abychom holka. Neměli bordel. No. No. A vy sám jste pořádný? Snažím se. Jo. No, tak to občas po fotbalu je to, jsem unavený, tak chodím všechno jo. Všude. No. Kopáčky tam. No, no tak po fotbale to je jasný. No tak vy jste teď v ideálním věku, máte dobrý místo, tak pro řadu žen budete velmi atraktivní nabídka. No co nevím. No teď to tady říkáme, aby to viděli. Rozumíte? Já vás tady nenápadně nabízím teďko. Chápete to? Tak děkuji za seznamku, no. No. Patrice, a on seba Baba Musa. Děkuji. To mě přines čokoládu. Čokoládu z Ghany, přímo z Ghany. Jo, to je z Ghany. Ano, to tak. Tak to vám děkuju moc krát. A já jsem dostal za cenu, za účast Anděl mezi zdravotníky. To je ta cena. Pardon. Takhle si ji držte před sebou. Jo. Takhle. Děkuji. Protože to bude výborný, to si ty dámy vystřihnou z tým obrazu. Patrice, od sebe Baba Musa.
A já již se s vámi rozloučím, dámy a pánové, a těším se s vámi za týden na shledanou buď divadla Archa nebo u televizních obrazovek stanice Prima. Tak, ale na úplnej závěr nám tady Vojtěch Drahokoupil předvede český gospel. Ano. Vojtěchu, máte to na povel. Děkuju. Svítá svět, co se ztrácí. Anděl, co jen pro nás láskou hory přenáší. Už vím, jak tančí se s ďáblem, a že vždy ze tmy se zás vynoří. Že i po smrti se sejdem a nekončící smích se rozezní. Co když nechci stát nohama na zemi a řešit, co se může stát? Co v plánu má ten, co je nad námi? A každý večer sebe se ptá. Každý den stoupá, všechno máme, tak proč?